Tohle je Nikki, je to OnlyFans modelka, no a slidla mi do DMs, nebo já jí, ale to je jedno. Dneska jsem se rozhodl, že ji vyzvu na 1v1 v CSku. No a u toho jsem dal několika mým odběratelům možnost vyhrát i hodnotný skiny, takže se rozhodně koukej až do konce, ať víš, co si kdo z tohohle videa odnesl. Dáme 1v1, dej tam redline. Hej, já jsem si hrozně urvala mezerník. Počkej, já jsem ho urvala teď jakože kompletně. Mezerník je overrated. Dobrý, ale tak já tady nemůžu fakt hrát bez toho mezerníku. Proč, jak nepotřebuješ skákat, potřebuješ dávat v hlavy, ne? Počkej, to už se hraje jakože? No, tak jsem to startla. Aha, tak to mám vidět, okej. Okay. Nechávám na sklop, ne, gentleman. Prosto milé. Au. Oh. Já jsem úplně levá, to není žádná novinka. Úplně pravá. Ty vole, já jsem ti reálně neubrala nic, ne? Hej, děláš si. Nedělám si nic. Ne, ale no tak, content byl na cestě už. Kde pak tě mám? Tady. Hej, ještě že jsem levá, ty máš takový štěstí. Trošku. No, ale tak co? Já ti vždycky uberu přes půlku. Já se nesnažím, ne. To říkali minule. Oni tě tady hodinu hledám. A pak tě zlikviduju na jeden náboj. Přes na dva nebo na tři, no. A ty se schováváš, ty jsi teď zodpovědně, ty vole, tak ty jsi dobrá. To je proto, že už spolu hrajem po třetí, tak už se zlepšila, víš. No právě, já už nevím, co děláš. No já hlavně nevím, co ty děláš. Proč jsi zčupnul? Že jsem tě chtěl píknout, mě to bylo jasný, ne? To je prostě tactics. To už je 8-4, cože? Mohlo to být 12-10, viď? To jo. Zase, ale jsi úplně k ničemu. Co? Já jsem úplně k ničemu, ty prohráváš 9-4 a to mi budeš říkat, jo? Ne, dobře. To tak se mnou holkám bývá. Teda co? Nechutné. Nechutné. Za jedna. Ten první pokus vystřihnul. Yeah, za jedna. Ale... No to asi ne. Je to asi jo. Já tam nemůžu dělat parkour. Prostě mi nejde ten mezerník. Musíš je mačkat uprostřed přesně. No právě. Nebo si ho kompletně oddělej ten keycaps. No teď je pryč. Aha, okej. Mám pro tebe jednoduchou výzvu, jo? No. Jo, mám dvoje rukavice v inventáři, který nepoužívám. A ty, jak tak koukám, nemáš žádný rukavice. Ale však víš, že jsem neschopná. To nevadí, tak v nejhorším se nic nestane. Když zvládneš skočit odtud sem do tohoto okýnka, tak ti dám rukavice. Odkud? Odtud? No, do toho okna. Tyba, co? Máš na to... Vydrž. Ale mě nejde ten mezerčík. Máš na to 3 minuty. 3, 2, 1, start. Když to stihneš skočit do 3 minut, dostaneš rukavice. Tak makej. Já si přijdu úplně vtipně, jak prostě... Máš posledních 10 sekund, posledních 10 sekund, no. Už jsi tam skoro byla. 5, 4, poslední pokus, 3, 2, 1, time is up. No a teď mi to řekni. Já ti nemám jaký to je na to lifehack? Žádnej prostě lifehack je, že se rozběhneš a skočíš tam. Uka. Teď jsem to udělal. Já jsem se nedívala. Oh. Tak to je scam. Jsi scam. Ty jsi mi lhal? Na jsem to je lhal, ale jsem ti řekl skoč do okna. Na to je lifehack prostě. Podle mě jsem tak tlustá, že jsem tam nefitla. Let's go! Tak ty? Já mám třeba stejný nastavení ve Valorantu jako v CSku. Kdo jsi? Tak a dost! Co jsi mi chtěl udělat? Píchnou si tě nožem. Tam ne. Tak a dost. Jsi nějaká dobrá hrozně. Tady dostávám docela nálož. Solidní. Budu pípat ty vole hodinu a půl tohle. Já budu hodná. A title toho videa hraju s off-modelkou. Přesně. Hej, kde jsi? Ty stojíš za mnou, ne, vole? Mě trvalo třeba tak hodinu a půl, ne? Já jsem si z toho roztrhla reč. Z čeho? Ze mě? No jo. Kde ty? No, kde ty? No,
Když dokážeš skočit do dvou pokusů, tady tohleto, vyskákat až tady na tuhletu třetí lampu, tady sem. Jasný. Tak ti dáváme pečko mortis. Máš na to dva pokusy. OK. Kámo, to nedám, to jsem slabý. Hele, dal jsem to teďka na první. Ne, to se nepočítá. Dobře, tak to byla zkušební, tak ještě dva pokusy máš ty. To dáš. No, jo? Už jsi ve čtvrtině. Ale ta lampa, to je malinký, strašně ta lampa. No, tak nevím, musíš přibrat asi. Ne, ale když jsem tam byl na tom. No byl, ale spadl jsi. Máš poslední pokus. Aj, díky. Nevadí, šéfe, snaha tam byla, snaha tam byla. Díky, že ses zapojil, měj se krásně, pozdravuji doma. Taky, čau. Taky, ahoj. Tady z těchto těch skinů, které jsou na zemi, když dokážeš vybrat ten, který má největší hodnotu, tak to AVPčko Mortis vyhráváš. A to AVPčko Mortis je taktéž jeden z těch skinů, který můžeš vybrat, že má největší hodnotu. Dobré, dobré, tak já se podívám, jo. Jenom takhle ještě jako. No, jasně, můžeš si je klidně vzít všechny do ruky. Ale počítám ti teďka jednu minutu, abys to nemohl googlit. Stopuju ti teďka jednu minutu na to, abys na to přišel. Máš už svůj tip? Co si myslíš, že by to tak mohlo být? Jako můj takový tip je tady tohle, jako ten stalker, že jo, jako, protože mám taky pocit, že jako, jak jsem koukal na nějaké tvoje video, že jako je nějaký minimum there, nebo něco takového. Jo, jo. A mám pocit, jako, že jako stojí tak jako 10 euro nebo nějak tak. Já mám právě hodně těch skinů, který se úplně nezdají. Třeba i tady ten Judgment of Anubis je třeba červený skin. Tady tenhle ten je tuším Factory New, ten Tiger mod. Tady tu P90 třeba vůbec netuším. Tady je dokonce Statraková, nemůže to být třeba ta P90. No jasně, tu jsem měl, to stojí tak 10 centů. Jo. A to by bylo? To by taky mohlo stát třeba 5. To jsem tak před týdnem vytradil, je tak za Dčka, takže bym. Jo? Fakt jo. OK, konec, finální odpověď. Finální odpověď, Mac 10, Stalker. OK, jdu to checknout, protože sám nevím. OK, máš to dobře, pošli trailing, šéfe. Jo, tak díky. Není zač, chceš něco zkázat do videa? Říkal jsem si, že fakt jako cením, že tak jako ty skin dáváš, protože jako když se máš nějaký youtubery třeba i větší, že nějak jako neobměňují ty své fanoučky, jakože prostě jako big up, no, za to, jakož to tak jako děláš, že to jako je podle mě dost dobré. Okay. Díky, to je mega dlouhý, takže to určitě tak kapne třeba na čtvrtinu, ale bude to tam něco takového. OK. Dobrá, super, mám to u sebe. Tak díky, já už budu muset jít, tak pokračuji na streamu. Díky za soutěž, jako co fakt rád. Není zač, měj se hezky. Dobré, díky, čau, čau. Ahoj.